Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího dílu Heveler rozhovorů. Mým dnešním hostem je Aneta Havlíčková. Čau. Ahoj. Já tě tady dneska vítám u tebe doma. Děkuji. My jsme ve stájích Equidressage Stables, což je tvoje domovská stáj a tvůj domov. Takže naopak já vlastně děkuju tobě, že jsi mě přivítala ve svém domově a že tady dneska můžeme natáčet. Anet, já tě musím nějak představit. A ty jsi, a klidně mě oprav, několikanásobná vícemistryně a mistryně v kategoriích junioři, seniori i U25 v drezuře. Je to tak? Ano, přesně tak. Dobrý, tak tentokrát jsem neudělala nikde žádnou chybu, takže můžeme jít na to. A ty jsi samozřejmě čestným ambasadorem značky Heveler a já jsem moc ráda, že tě dneska můžu vyspovídat. Já jsem taky ráda. Těšíš se? Těším se. Výborně, tak pojďme na to. Já mám ráda, když si můžeme povídat chronologicky a mě to fakt strašně zajímá, jak to celé začalo, kdy jsi seděla poprvé na koni, kdy jsi vůbec našla tu lásku k těm koním, protože to třeba nebude jeden a ten samý okamžik. Jak to bylo u tebe? Jak to začalo? Tak začalo to s mamkou. Mamka dřív jezdila, závodila, měla koně ustajený na přední kopanině u paní Kadlecové. Tam nějak jsem docházela jezdit poníky, ale vůbec mě to jako nebavilo, nenadchli mě poníci. A vlastně byla jsem spíš tak jako všechny jiné sporty, ale koně ne. Takže jsem chvilku hrála volejbal a tak různě s bráchou fotbal a podobné věci. A pak vlastně mamka odjela na dovolenou, asi na 14 dní, myslím do Ameriky tenkrát. A paní Kadlecová mi nabídla, že můžu jezdit její velký koně. A to se mamka trochu zhrozila, když pak z Ameriky zpětně viděla, koho já jsem jezdila a co vlastně jsme s paní Kadlecovou na mamku upekli. A tak nějak to začalo, no. To je skvělý. Konečně někdo, kdo mi tady přiznává, že ho nenadchli poníci, když je za mladá jezdil. Já jsem toho názoru, že čím blíž k zemi, tím blíž k peklu. A rozhodně jsem fanda spíš velkých koní. Díky, že tady zmiňuješ i kdo tě vlastně do toho navezl, ať už to byla mamka, nebo to byla paní Kadlecová. Jak to teda pokračovalo dál a kolik ti bylo teda, když takhle mamka zmizela a ty se spustila do velkých koní? Já si myslím, že to mi bylo nějakých 9, byl rok 2008, když mamka takhle vypadla. A to tenkrát měla Kanta a Tomara, tak to byly první 2 koně, na kterých já jsem tam začala nějak jezdit. Tenkrát mám fotky, kdy mi končily nohy s bočnicema a na tom obrovském koni jsem tam jako drandila sama. A tak to začalo, no. Pak máma přijela, smířila se s tím, že už teda asi musíme pokračovat v těchto z těch kolejích a pokračovalo to dál, no. Takže touhle dobou jsi začala dělat licence, nebo kdy jsi uvažovala o tom, že teda zahodíš ten volejbal a fotbal a ostatní sporty a ty koně s těma velkýma koňma budou to pravý ořechový? Já jsem, tak tím, že jsem jezdila velký koně, tak v ten moment jsme byli dost limitovaný tím, že licence šla až ve 12 letech. Takže jsem tak něco drandila a vlastně hned, když mi bylo těch 12, tak jsem si dělala licenci, tenkrát na Mělníku. V dnešní době už jde udělat jenom drezurní. Já jsem tam měla i tu skokovou část s panem Mestenhauserem na Mělníku. Bylo to dost teda záživný. Na licenci si pamatuju, že mi řekli, že bych se měla vykašlat na drezuru a jezdit spíš parkoury. Jako vážně? A jo, protože jsem tam tak jako jediná z nich dokončila ten parkour vlastně jako čistě a tak hezky a ta drezurní zkouška nebyla úplně optimální, protože jsem to jela na tom skokovém koni. Takže to byl takový komický start mý drezurní sezóny, no. To se mi moc líbí. To opravdu vypadá dost jako zajímavě od startu, kdy ti řeknou, že radši skákej, než jezdit drezuru při licencích a podívej se, dneska je drezura tvým hlavním koníčkem a náplní práce. Tenhle plot twist se mi moc líbí. Jo, tak drezura a bylo to všechno vydřený, no. Neměla jsem úplně talent. Všichni mě tak jako, nechci říct, házeli do pytle netalentu.
Ale jako fakt mi to jako nešlo, no. Když jsme u výsledků, já se vrátím zpátky v té chronologii. A ve chvíli, kdy jsem měla licence, a přestože ti řekli, že by ses na tu drezuru měla vykašlat, a podívejme se, dneska tady proti mně sedí několikanásobná vícemistryně a mistryně republiky právě v drezuře. Jak to pokračovalo teda dál? Naslouchala si těm lidem a šla si třeba zkusit nějaký parkoury, anebo si opravdu se opřát do toho, ne, já chci dělat tu drezuru, to je to, co mě táhne, i přesto, že mi lidi říkají, že nemám ten talent, já to jako vymáknu. Ne, parkoury jsem neskoušela a samozřejmě teďka jsem dělala trenéra a instruktora před těma nějakýma 5-6 lety a na instruktora jsem nedostala výjimku, musela jsem i skákat i se svýma výsledkama, takže tam jsem normálně skákala to, co tam je, myslím, že tam je parkour 1,10 m nebo tak něco, takže to jsem nějakou dobu trénovala a pak vlastně Tomáš Hulka mi půjčil koně a dojížděla jsem k němu na tréninky a odskákala jsem parkour i tu drezurní zkoušku a jinak teda parkour vůbec není jako v kurzu tady u nás. A myslím si ale, že ta drezura jako dost pomáhá i těm skokovým jezdcům, jo? Že třeba bylo vidět, že jsem měla neúplně zkušenou kobylou do těch parkourů a tím, že jsem si koně dokázala přijezdit, tak ve finále jsem měla menší problém odskákat ten parkour, než spoustu těch parkourových jezdců, kteří dělali instruktora primárně jako skokovýho. Tak ono se to říká v té naší komunitě, že opravdu jako drezura je nutný základ pro to být dobrým parkourovým jezdcem, a samozřejmě jak drezura pro toho jezdce, tak ale právě jakoby aspoň ty základní věci, aby byl dobře přiježděný ten kůň. Super, mimochodem zdravíme do Korycan teda, takhle Tomáše Hůlku a Hůlkovic klan, bych tak řekla. Hele, mě 110 přijde strašně moc na někoho, kdo není jako zvyklý parkoury jezdit, protože ty jsi zmiňovala, že cca jako 1,10 m jako instruktorák. Myslím si, že je tam 1,10 m, nejsem si úplně jako jistá, ale myslím si, že 1,10 m tam je. Jo, protože metr to máš Zetko, 1,10 m ZL a to už nejsou úplně malý skůčky právě, takže to mě trochu fascinuje, že to tam pořád je, ale tím ti chci asi spíš vzdát hold, protože to nejsou malý skoky a ty jako drezurák si tohle projít asi nebylo úplně jednoduchý. Nebylo to jednoduchý, ale paradoxně já jsem byla na tréninku před těma zkouškama a vlastně na Hradišťku u Pulpánu a pan Pulpán mě tenkrát chválil, že vlastně by vůbec neřekl, že jsem drezurák a že je jako dobrá práce. Pak teda u zkoušek jsem měla menší zádrhel, kdy pan Sedláček, nebo jemu se nelíbilo, že mezi skokama jsem seděla prostě v koni. Jasně. A že by si představoval spíš jako odlehčený ten cval, jenomže tím, že Klisna už šla druhý parkour a byla dost dopředná, tak my drezuráci radši tu kontrolu mezi vším, co děláme. Tak to byla jediná jakoby výtka, kterou já jsem tam měla, ale jinak se to zvládlo a myslím, že všecko jako dobrý. A jsem ráda, že už to nemusím dál podstupovat. Chápu. Já se chci určitě vrátit i v chronologicky, ale vlastně pojďme se odrazit od toho, kým jsi vlastně teď. Teď jsi úplně čerstvě, hlavně jsi máma, mimo jiné, takže hurá, další máma u koní. Absolutně nechápu, jak to všechno zvládáš, ale k tomu se dostaneme. Jsi jezdec, jsi trenér, jsi instruktor. Říkám to správně? Je ještě něco, co by si doplnila? Ještě jsem rozhodčí. Ještě jsi rozhodčí vlastně. To je vlastně pravda. Pak jsem taky dost často stájník, když nám třeba stájník nepřijde do práce. A tak to je asi všechno, no. A Ožka? Ožka taky samozřejmě, když jako není, tak není zbytí.
Jo, to jsem ráda, že jsi takhle hezky doplnila, to se mi moc líbí. Jak probíhala tvoje puberta u koní? Já jsem asi pubertu u koní neměla úplně. Já jsem měla koně a vlastně puberta jako nebyla, takže samozřejmě byly nějaký neschody s rodičema, takový to, co asi každý člověk v okolo těch 15 let má, ale pro mě byly prostě prioritou furt ty koně, jo, takže moje jediná diskotéka byla, když jsem chodila na brigádu a vlastně na té diskotéce jsem byla za barem pracovně a jinak ale vlastně alkohol a podobné věci, to jako neexistovalo, no, takže... Ani jezdecký party někde při závodech? Ne, já jsem vždycky byla takovej ten dříč, co v 7 ráno šel ty koně nakrmit, vykydat a pak odjezdit, pak obstarat a pak se učit do školy, protože zase rodiče měli prioritu tak, aby byla škola v pořádku a pak jsem mohla všechno, no. Jak škola skřípala, tak to nebylo úplně k tomu jako někde trajdat. Ty jsi začala... Já jsem hrozně ráda, že vlastně zmiňuješ teďka tu školu, protože to je přesně součástí té puberty. A jak už jsem zmiňovala úplně na začátku, ty jsi i v těch juniorských kategoriích patřila jako mezi vrcholový sportovce. A jak se to dá zvládnout? A ty jako puberťák si měla několik koní, předpokládám, o kterých ses musela starat. A do toho studium samozřejmě klasicky základní a pak střední školy. A k tomu extrémně časově náročný sport. Jak se tohle dá zvládnout? Pojď dát nějaký tip nebo návod i pro jiný mladý jezdce, jak můžou jít třeba ve tvých šlépějích. Já si myslím, že když někdo chce, tak jde všechno. A to je asi jako jediný návod. Jo. Samozřejmě někdy to bylo náročný a někdy mě mamka nechávala třeba doma tak nějak třeba dospat nebo dodělat si věci. Když byly velký krize jako testový nebo něco, tak mě prostě nechala doma a dopoledne, abych se dopoledne mohla učit třeba na další den na zkoušku a abych odpoledne mohla ke koním. A tak nějak jsme to se snažili zvládat, no. Klidně mě oprav, ale ty máš i titul. Ty máš i vysokou školu. Já jsem inženýr. Ty jsi inženýr ještě ke všemu. Takže k tomu všemu ještě jako vysoká škola potitul inženýra. Ano. Pořád to nechápu a máš můj obrovský obdiv. Máš na to nějaký trik, jak udržet sama sebe v tom být vrcholovým sportovcem a přitom jako zvládat žít normální život. A i z dnešního pohledu být i mámou, to je jako neskutečný. Jo, tak vysoká škola, tak to bylo přání mého dědečka a pak teda i tatínka. Tak proto jsem šla studovat. Neměla jsem úplně jako ambice být někde ve škole nebo jako studentem, já nevím, do 26. Ale dalo se to skloubit. Chodila jsem do školy 2x, 3x v týdnu, když bylo potřeba, tak 4x, ale ve finále jsem chodila na ty povinné předměty, učila jsem se doma, měla jsem tam trošku karamboly s matematikou a ekonometrií, kdy jsem teda musela chodit i na doučování, protože jsem nebyla schopná některé látky pobrat. Okay. Ale zvládlo se to. Teď už v kombinaci s tím, že jsem i máma, tak už si myslím, že by to nešlo. Protože je to hukot. Ale jinak se to zvládlo. Já bych se strašně chtěla zeptat, jak vypadal tvůj běžný den ještě třeba před otěhotněním a jak vypadá dnes? Můžeš mi tady ty 2 dny popsat? Tak od boka. Já jako chápu, že každý den je jiný a že se to hodně mění i se závodní sezónou, ale já nevím, v kolik vstáváš pro boha a jak bys to všechno stihla? To je dobrá otázka. Jakože samozřejmě, když jsem nebyla těhotná, tak jsme chodili
mění se to taky v létě, v zimě. A v létě jsme chodili klidně i na 5, aby prostě se koně odjezdili za nějakého normálního počasí. Pak jsem standardně stájníkům pomáhala vykydat a vyvodit koně do výběhu. A pak samozřejmě celý odpoledne trénuju děti, takže se snažím většinou za dopoledne stihnout udělat všechny moje koně, obstarat to, co je potřeba, abych odpoledne pak mohla už jenom trénovat. A když je potřeba, tak dělám všelijakou práci. Jezdím traktorem, vláčím halu, krmím, sením, místuju, prostě co je potřeba. No. Záleží, jak jsou lidi, nejsou lidi. Myslím si, že se nebojím jakýkoliv práce. Do toho samozřejmě pomáhám mamce vykrývat, když je na dovolený, tak aby se zvládaly Heveler objednávky, úkony po telefonu, co zákazníci chtějí a podobné věci. A do toho, když skladník má dovolenou, tak jsem na výdeji ve skladu, takže se tak jako koluju celým tím dnem od A do Z ve všech aktivitách. Teď do toho tady máme spoustu jiných zvířátek, od klokanů přes mary, veverky, slepice a mohli bychom jmenovat dalších 4 hodin. Tady je chameleon ještě. Chameleon je tady taky. Takže to bychom mohli jmenovat dalších 10 minut jenom zvířata, o kterých se jako denně musíme nějakým způsobem postarat. A to byl můj den teda předtím, než jsem čekala miminko. Teď s miminkem je můj den dost podobný, jenom je tam mezi tím ještě ta fáze toho kojení a toho starání o to miminko. S tím, že teda mamka mi hrozně pomáhá, teďka i babička moje, takže vždycky tak jako mimíska někomu strčím, abych chvilku hlídal. Mamka ho teď měla i několik dní přes noc, abych se mohla vyspat a tak nějak to společně zvládáme. No. Vlastně od nějakých konce 6 nedělí, ještě ani nebyl konec 6 nedělí, tak už jsme běhali po závodech. Takže to bude závodní mimi. Já si pamatuju naši debatu. To jsi ještě byla těhotná, ale rozhodně se nevědělo, že budeš vlastně rodit ještě předčasně, ale my jsme se spolu bavili o tvých plánech na letošní léto, přičemž já jako máma už, dejme tomu letitá, bych tak jako řekla, tak jsem na tebe koukala s otevřenou pusou, jak už víš, jo, tak já půjdu rodit, pak půjdu prostě sem a odjedu tyhle závody a tyhle závody. Jak ti vyšly tyhle tvoje predikce? Tak úplně nevyšly. A já jsem startovala teďka už na přelíci v nějaký zetkový soutěži se 4letou kobylou. Už jsem měla takový nějaký absťák, jsem si to chtěla vyzkoušet, ale furt to není jako úplně ideální tím, že jsem měla porod císařem, tak samozřejmě hojení a doktoři mě děsí kvůli pak dalšímu miminku, takže to necháváme zahojit. Sezónu jsem nějak odložila a jezdím doma, jezdím pro radost. S dětma teďka jezdím na závody, takže trénuju po závodech, takže v tom závodním prostředí jsem. A moje koně závodí Hedvika Gedeonová, tam mi hodně pomáhá. Takže i moje koně se prezentujou a já pak do toho nějak skočím rovnou po hlavě. Já nepochybuju o tom, že tě v příští sezóně jako uvidíme zase zpátky v obdélnicích. Děkuju, že jsi mi odpověděla i na moji otázku, kolik máš teďka koní. Mně se líbí, že pokaždý, když sem přijedu, tak buď je tady nový zvířátko v místní drezurní zoo, a nebo přibydou nějaký hříbátka, a nebo se tu objeví zase nějaký další kůň. Takže pokud počítám správně, tak je to 21 tvých koní plus 12 klientských. To je 33 koní, s kterými bys měla nějakým způsobem pracovat. Říkám to správně? Jo, tak samozřejmě jsou v tom započítaný, teďka mám letos 2 dvouletý, tak ty se tak nějak připravujou, tak aby zvedali nohy, chodili normálně na vohlávce, chodili na vohlávce do terénu a prostě trošku něco, aby to nebyly úplně mustangové, až je budeme obsedat. Takže to jsou takové práce, které se dají dělat
když zbyde čas, nebo když prostě zrovna je v okno a není co navíc. Ale pak jsou teda koně, který se musí vzít a do toho teda ještě to miminko, který taky občas potřebuje papat a potřebuje tu mámu. Takže se to vždycky tak nějak poskládá, tak aby to bylo pro všechny úplně OK. Ty jsi i zmiňovala, kdo ti pomáhá a že ti moc pomáhá mamka, potažmo třeba babička v rámci tvýho mateřství. Kdo ti pomáhá v rámci tvýho jezdectví teďka? Máš nějaký tým lidí kolem sebe, na který se můžeš spolehnout, který ti vždycky pomůžou nachystat koně, přivízt koně, nebo třeba právě, jak se zmiňovala, třeba odjezdit koně. Jak to teďka vlastně máš? Když jsem přestala jezdit, což jsem přestala relativně brzo tím, že byly nějaké jako těhotenské komplikace, tak mi začala jezdit Hedvika Gedeonová. Tu jsem dřív právě trénovala, tam mě oslovila, že chce ode mě pomoct. A pak ve finále já jsem chtěla pomoct od ní, takže to tak nějak kompenzujeme společně. Takže tam jezdí všechny ty mladý, dokonce mi obsedala i nějaký koně. Teďka máme v plánu, že budeme obsedat pak příští rok ty 3letý. A dál bych s ní jako chtěla udržet nějakou spolupráci, protože těch koní je fakt hodně a myslím si, že nebudu úplně zvládat všechno vždycky sama. A měla jsem teda Ošku, tu teďka přes léto nemám. Pomáhají mi holky, který trénuju. Takže Lety, Verča, Adry, všechny holky jsou tady de facto celý prázdniny k tomu, aby přesně nachystali, odchystali, pomohli, zabalili, vyčistili, pohoupali kočár a tak všechno, no. A od září zase k nám nastupuje nová Oška. Tak se těším na nový spolupráce a uvidíme, jak to půjde dál. Pak samozřejmě velkou oporou je taky partner, který ve stáji kydá, stará se o veškerý chod stáje a když je přesně potřeba, tak nasedlá, povodí, olonžuje a obstará všechno, co je potřeba. Od koní až po kočárek. Přesně. Ideální varianta. Vyjíždíš na závody i mimo Českou republiku? Nebo zůstáváš jenom v Čechách? A vyjíždím teď momentálně ne. Logicky, teď ne, ale jako v rámci tvojí jezdecké kariéry. Jo, jezdili jsme, byla jsem Maďarsko, Rakousko, Polsko, vlastně pak jsme byli na mistrovství Evropy až ve Španělsku, v Holandsku a v Itálii, takže nějakou část světa procestovanou máme i s koňma. Mně jde právě o to, že já bych se hrozně chtěla zeptat na dresuru jakožto jezdeckou disciplínu a tvůj úhel pohledu vlastně na dresuru v Čechách a třeba právě i ve srovnání jako s Evropou. Jak na to nahlížíš? I právě jako z hlediska někoho, kdo jak jezdí, tak trénuje, tak dělá ještě rozhodčí a ještě máš tu možnost právě s nějakým poměrem Čechy, český závodiště a obdélníky, ať už tady, takzvaně kolem komína, anebo i za hranicema. Dobrá otázka. A tenkrát, když jsem dělala instruktora nebo trenéra, tak tam byl školitel pan Metelka a ten mi řekl, že nejvíc se naučím, když budu koukat na lidi na pracovišti, jak to dělají a jak to dělají ve světě a jak to dělají tady. Že to, že se budu podívat někoho, jak jede v obdélníku úlohu, tak je úplně minimum toho, co mi to může dát. Může mi to dát, tady jsi udělal chybu, tady tohle, ale nedá mi to, jak ten člověk jezdí, protože samozřejmě o pracovišti probíhá úplně jinak než ten obdélník. A měl svatou pravdu, že od té doby já chodím a koukám na lidi převážně na pracovišti, jak dělají, jak připravují, jak uvolňují, jak připravují ty jednotlivé cviky, protože každý to děláme trošku jinak a myslím si, že každý kůň to potřebuje dělat trošku jinak a myslím si, že je fajn sbírat takovýhle možnosti nebo takovýhle zkušenosti od jiných jezdců jenom vlastně našima očima bez toho, aniž by
někdo věděl, na co my koukáme a nestojí to vlastně ani korunu, stojí to jenom prostě chvilku času a trošku nějakýho chtíče se učit, jo. Co to zahraničí versus Čechy? Jak bys to jako ohodnotila? Třeba i z pozice, ať už jako jezdce. Jo, jaký je to účastnice, nebo jinak? Jaký největší rozdíl vnímáš ty z pozice jezdce, když vjedeš do obdélníků v Čechách a dejme tomu na stejný úrovni bys vyjela v zahraničí? Jaký rozdíly bys jako řekla? Já se snažím v tomhle rozdíl jako nedělat, jo. Vždycky se snažím úlohu odjet stejně dobře, ať už jsem v Čechách nebo v zahraničí. A vím, že v zahraničí není až taková ta nepřejícnost těch lidí. A myslím si, že v Čechách bohužel jsme pořád tam, že lidi chodí se koukat na to, jak pojedem v uvozovkách špatně, než že by přišli vyloženě jako fandit, jo. Bohužel to tak prostě je a děláme tenhle sport a musíme s takovýma lidma, který přijdou jako počítat. Já už se snažím, aby mě to neznervozňovalo, protože vím plus minus, kdo takhle chodí a bylo to teď krásně vidět během mého těhotenství a nejezdecké části, kdy strašně moc lidí zajímalo, jestli pojedu mistrák, jestli budu dělat kvalifikace a že vlastně mi bylo doporučeno, že by bylo lepší, kdyby se nechala dohojit a vlastně nebyla tam až taková ta podpora, jakože jo, jasně, když to půjde, tak pojď, to prostě nějak zvládneš, jsi dobrá, ale bylo to spíš takový, jakože hele, pojedeš nebo nepojedeš a jak se máme jako k tomu postavit, máš kvalifikaci vůbec a bylo to jako znát, no, takže pak samozřejmě to nechci říct mrzí, ale bohužel jsme tam, kde jsme, no. A v zahraničí tohle prostě není. Jo, tam si myslím, že každý se stará sám o sebe a přijde se podívat, protože se chce podívat a vlastně není tam ta záminka toho, hele, nejde to, nebo ale třeba se pletu, jo. Třeba je tohle můj jako osobní názor, ale myslím si, že ta dresura je rozdělená na tolik táborů, že málo který drezurák si jde večer sednout prostě pospolu a party, tak jak to mají třeba skokani, jo. Je fakt, že to jsou jako velký rozdíly, co třeba vnímám já, jaká komunita je kolem parkourů, ale ona i ty parkoury jsou rozdělený na to ty vrcholoví sportovci a ty hobíčkaři nebo amatéři, dejme tomu. A i každý ten tábor se třeba z mýho pohledu jako chová jinak. A pak jsou drezuráci a pak je ještě všestrannost. A to je takový, podle mě jako všestrannost je takový fakt mix těch ta všestrannost je takový mix těch jiných táborů, zase jako je drezura nebo jsou parkuráci. Ale je pravda, že opravdu v tom českém jezdeckém rybníčku je hodně vnímáno, že i když se jde veřejnost kouknout na závody, tak na drezurních závodech, a klidně mě oprav, není tolik návštěvníků, tolik lidí se nejde podívat na drezurní závody, jako na parkourový, i mezi sebou. A možná je to tím jako vyžádaným klidem a tichem, který tam drezuráci jako chtějí, ale ta atmosféra sama o sobě, ten vibe je úplně jako jiný, když se jdeš podívat na parkoury a když se jdeš podívat na drezuru. A to říkám jako někdo, kdo se dokáže koukat 20 hodin v kuse na olympijskou drezuru a vidět úplně všechno. Ale ten vibe těch parkourů je takový jako živější. Vnímáš ty to taky tak? A chodíš se koukat na nějaký závody? Já si myslím, že tam to hodně dělá tak, že když přijde veřejnost, tak ty parkoury jsou relativně jednoduchý v tom pozorovat. Ty lidi vidí chybu, není úplně těžký
se naučit, jakože prostě schodil, má trestný, takže pro toho člověka, který není z té koňské branže, tak prostě je relativně jednoduchý se podívat a vědět, nebo mít trošku orientaci o tom, jestli ten člověk šel dobře, nebo nešel dobře. A to v drezuře není. Tam si myslím, že člověk musí mít trošku zájem k tomu, aby chápal ty věci, co se tam mají dělat, a ty nekoňáci to nemají a tím pádem jim to nepřijde nějak jako atraktivní, no, nebo tak si myslím, že to tak je, no. Já jsem strašně ráda, že tady zmínila i fyzio. A patří fyzio v rámci péče o to tělo toho jezdce to, co bys doporučila, aby lidi opravdu pro sebe dělali, protože v té naší jezdecké komunitě fyzio a častokrát i zubaře mají častěji koně než jezdci nebo majitelé koní. A je fyzio za tebe důležitou součástí toho být jako dobrým a kvalitním jezdcem, ať už v tom juniorském věku nebo i v té dospělosti? Samozřejmě my jezdci vždycky máme na prvním místě ty koně, takže naše koně mají všechno a většinou my nemáme jako téměř nic z těch věcí, co bychom měli mít. Jakože třeba koně pravidelně jedí, že jo, a my si dáme večer v 10 hodin u televize, když teda přijdem domů, tak něco k jídlu a pak teda zase celý den nejíme, takže to si myslím, že je u spoustu jezdců jako dost běžná záležitost. A podobně je to i s tím fyziem a lékařem, zubařem a všech těchhle z těch věcí, co jsi zmínila. A pokud ten člověk, myslím si, že všichni ty vrcholoví jezdci, ať už je to Jessica, všichni takový ty top, co jsou na olympiádě, tak to jsou všechno lidi, kteří podle mě cvičí. A myslím si, že cvičí, mají fyzio a udržují to tělo v nějaký kondici, stejně jako všichni ostatní sportovci. Takže určitě součást nějakého jako výcviku a k tomu, aby to fungovalo, je to moc dobrá věc. My obě dvě milujeme jednu drezurní jezdkyni. Ty jsi ji zmiňovala už při našich rozhovorech v rámci Vánoc, takže tady si troufnu říct právě, že jí máme rádi obě dvě, a to je Catherine Defoe. A ta právě zmiňuje velmi často i ten mentální coaching, velmi často na svých sociálních sítích právě sdílí to, jak cvičí, a její životní styl mi přijde úplně jako jedno velký wow, i vzhledem k těm jako jejím výkonům v obdélníkách, který pak vlastně jako vidíme. Je něco z toho, co tebe motivuje, co vidíš na sociálních sítích, nebo tě sociální sítě třeba spíš jako demotivujou? Já jsem teďka momentálně ve stavu, kdy sociální sítě se snažím nepoužívat. Snažím se je úplně jako minimalizovat, protože tam, když teda pomineme Katrin a tyhle jako top lidi, tak mi přijde, že je tam strašný negace a vlastně je tam spoustu věcí, které člověk nechce vidět, nechce to podporovat, nechce vůbec s tím mít cokoliv společného. A bohužel ta negativita je tam tak obrovská, že to podle mě zahltí i tyhle z těch pár, nebo nechci říct pár, ale lidí, kteří se snaží dělat něco pozitivního a ukazovat těm lidem, jak správně to dělat. Myslíš, jako, že ta toxicita, která jako vládne na těch sociálních sítích v tom jezdeckém světě, skoro teda v tomhle případě až jako Evropou, takže jako převálcuje ty lidi, kteří nás inspirují? A trošku se obávám, že teď jsme ve fázi, že to tak je. A myslím si, že je to i hodně udělaný nebo zapříčiněný tím, že PETA hodně šlape po těch jezdcích, tak aby se všechno dělalo korektně. A je spoustu lidí, kteří přesně vypíchávají momenty, které nejsou úplně OK, i když třeba jsou OK, ale jsou vytržený z takového kontextu, kdy nevypadají až tak OK.
A protože ať je to, jak je to, tak vždycky z videa, z ježdění dokážeš udělat milion snímků, který vypadají, že nejsou vůbec vhodný a že nejsou vůbec welfare a myslím si, že je spoustu lidí, kteří v životě jako toho asi mají málo co na práci anebo toho moc nedokázali a živějí se tím, že nebo baví se tím, že postujou tyhle ty věci a vlastně urážej nebo hledají to, jak to lidi dělají špatně. Jo? Místo toho, aby jsme se teda podporovali a vypíchávali to, co se dělá dobře, tak jsme ve fázi, kdy teda je internet jenom v uvozovkách špatných věcí, no. Je pravda, že toho je teďka na sociálních sítích opravdu hodně a že opravdu my jsme tuhle diskuzi vedli už jako několikrát vzhledem k mojí práci a tvojí expertíze v rámci tvojí výkonnosti a já tě vnímám jako někoho, kdo se extrémně kvalitně stará o svoje koně a i o lidi kolem sebe. V rámci té stáje pokaždý, když jsem přišla, tak bylo o všechno postaráno a tudíž já tě vnímám jako někoho, komu jako důvěřuju v rámci chování se ke koním i k lidem a dodržování toho welfare, takže jsme spolu ale několikrát vedli diskuze, co bylo na těch internetech a co se tam vlastně jako stalo a nestalo a v tomhle s tebou jako naprosto soucítím a souzním, že kolikrát na těch sociálních sítích se to zvrhne v honu na čarodejnice, který ale vlastně třeba ani takový jako není, ani to opravdu není ta čarodejnice a je to jenom blbej moment, blbá reakce, cokoliv jako takovýho. Ale na druhou stranu vnímám, že to zase posunulo trochu tu jezdeckou část, která se tomu opravdu jako věnuje jako profesně, která už občas jako zapomněla na to, že se má ke koním chovat jako korektně a zdvihlo to v určitých místech takový jako prst na to, že i to, že tady jako se nějak chováte nebo se nějak jako umísťujete, tak že ten člověk se pořád má chovat jako hezky ke koním, protože pak jsou tady v akce typu, myslím si, že to bylo v Dánsku, dánská drezurní stáj, kde tam novinář vlastně v přestrojení za ošetřovatele nahrával různý jako tréninkové metody té stáje a pak se to vlastně vypustilo ven. A udělalo to za mě takový jako boom, jako juj! A vlastně kam všude se ten ošetřovatel jako dostane a co vlastně všechno tady ty lidi jako vědí a co všechno se může dostat jako ven. To mi připadalo jako zajímavý a i sledovat to uvědomění těch jako profíků v tom, OK, my se chováme dobře, jsme s tím jako v pohodě, anebo naopak, možná bychom měli něco změnit. Je fajn to, jak jsi to teďka podala. Otázkou je, kolik těch jezdců si z toho něco vezme a kolik těch jezdců zavře dveře do haly a nikoho tam nepustí. Víš, jakože jsou lidi a lidi a myslím si, že to, že se to bude dávat do světa, tak jezdeckému sportu spíš nepomůže, než že by ho to jako zachránilo. A nevím, co by se muselo stát, aby se tyhle ty věci neděly, protože vždycky seš doma a vždycky dokážeš prostě kdo chce, tak si najde způsob jak a proč a vůbec nic je nezastaví, nebo... No, jako vlastně nejsmutnější na tom bylo, jak vysoko se tyhle jako věci dějou a chování proti jakýmukoliv korektnímu chování se ke koním a na jak vysokých jako postech se dějou a vlastně máš naprostou pravdu v tom, že je spousta jezdců, kteří si z toho vlastně vůbec nic nevezmou. Ne, a nějak to jako nepomůže prostě k tomu, aby se začali chovat líp. Já si právě myslím, že tohle to spíš škodí těm lidem, kteří to dělají korektně. Jo? Já si myslím, že se snažím dělat věci hodně po dobrým. Myslím si, že jsem ten jezdec, který jako než úspěch, tak radši klid. A
myslím si, že, nebo mě to třeba pak jako trápí, jo, protože samozřejmě hrozba toho, že nám to zakážou a prostě hrozba existuje a bude to kvůli lidem, kteří pravděpodobně mají úplně jako u zadku to, co se postuje, nebo to, co se děje a nejvíc na to doplatí ty, kteří se to snaží dělat dobře, jo. To s tebou souhlasím, to je pravda. Hele, pojďme si tady takhle závěrem říct, protože jsou to Heveler rozhovory a ty seš Heveler ambasador. Čím vlastně krmíš svoje koně? Tady tu obrovskou haldu koní, o kterých jsme se tady bavili. Co bys jako vypíchla, že je fakt dobrý? Co tě jako baví? Co třeba vidíš u těch koní, že jim fakt jako prospívá? Jestli máš třeba nějaký jiný na závody, jiný mimo sezónu a ačkoliv jsou to Heveler rozhovory, tak ty nejsi ambasadorem pouze Heveleru, ale i v rámci jako Animal Feedu. Tak pojďme klidně zabrousit i do jiných značek mimo Heveler. A pojď mi říct, jak to vlastně je v rámci krmného managementu tvých koní. A určitě, když bych měla vypíchnout jedno krmení, tak jsou to ty Terp Sport. A to jsou granule, který má tady 90% koní u mě ve stáji a tím, že vím, kdo od nás nakupuje nebo kdo přesně těma granulema krmí, tak jsou to všechno koně velmi dobře vypadající. Takže dají se krmit jak sportovním koním, tak méně sportovním koním, mladým koním, starším koním, de facto celý jako skvadře nebo celý velký skupině koní. A nejsou úplně energeticky jako náročný. Ty koně po nich krásně přibírají a jsou fakt pěkný. Takže ty si myslím, že jsou fajn. A pak velice jako populární a oblíbená řada je Puritan, kde je teda sestava celý bezobilný řady od granulí přes mysli po vitamíny až k meši. A to pak samozřejmě volíme tady pro koně s alergiema nebo prostě s vředama a s jinýma jako obtížema. Nebo třeba pro obézní poníky. Taky vhodná varianta. To je náhodou docela dobrý tip. Jo, tak vedle pony dinneru pak třeba i Puritan přesně pro poníka neškodný krmení, když chcete přilepšit. Já jsem Puritanem krmila svýho 3/4 tunovýho kladrubáka, takže a bylo to přesně to krmivo, který mi ho tehdy asi částečně i zachránilo, protože měl nějaké jako zdravotní trable. Takže mě veterinářka doporučila tehdy z toho, místo abych si míchala ty směsi nějakým způsobem na nějaké doporučení, když si na to vykašlu a ať okamžitě přijdu na Puritán. A reálně můj kůň tehdy měl valách, měl obrovský pytel. Prostě, ale jako velký záněty, prostě hrozný jako průšvih. A ve chvíli jsme nasadili Puritán, tak během 2 dnů ten kůň byl jak kdyby nikdy nic nebyl jako problém. A od té chvíle už jsem jako odmítala přicházet na cokoliv jiného a na Puritanu jsem jako zůstala. Takže to já glorifikuju, kam chodím a to je jako reálně fakt jako mnou vyzkoušený, oskoušený, skvělý jako krmivo. Takže to ráda slyším od tebe jako tip. Jo, tak třeba i právě Fifina, která vrcholově sportuje, dokázala vyhrát mistrák 3krát. A tak taky tím, že má spoustu alergií a vlastně jediný krmení, který může, tak je Puritan. Tak to taky závodí na Puritanu. Co Tereza? Tereza nejede, takže Tereza žere buď aktiv, anebo drezáž vlastně od Animal Feed nabídky od Derby. Tak. Ta nejede, takže ta potřebuje prostě Red Bull. Ta potřebuje trošku
něco na energii. Ale tak to je strašně super, že vlastně opravdu jako zmiňuješ dva různý koně. Ještě jsme si chytli i těch poníků, takže obézní poníci Puritán, FIFA taky na Puritanu a vedle toho nejedoucí Tereza, takže tam máme zase jako jinou nabídku. Jo, tak tam jdu z extrému do extrému, že jo, FIFA se svýma 160 cm, kdy Tereza vedle ní má 176, ono už i tohle je velký rozdíl. Je mi to úplně jasný. Je něco, co nezaznělo? Co bys chtěla ještě, aby tady zaznělo? Co bys si přála o tom ještě mluvit? Ty sama za sebe? Ne, já bych jenom chtěla, aby prostě ty lidi, kteří dělají dresuru, tak aby to dělali hezky, milé, rostomilé. Rostomilé? Prosím, dělejte dresuru rostomilé. To přání naší ambasadorky. A prostě dělali to dobře, no. Aby dali úspěch dozadu před kvalitu ježdění a kvalitu péče a ten úspěch pak přijde sám. Tak to je opravdu jako to nejhezčí ukončení, jaký jsme tady dneska mohli mít. Anety, já ti moc děkuju za tenhle rozhovor, za tvůj čas, za přivítání u tebe doma. A vám děkuju, naši sledující a fanoušci a followeri, že jste doposlouchali i tenhle náš rozhovor a že se vám tenhle díl líbil, můžete nám říct v komentářích, srdíčkách, zvonečkách a všem dalším, vždyť to znáte. Díky moc a mějte se krásně. Ahoj. Díky, ahoj. Vyhráli jsme...